Dobrý den. Já se jmenuji Honza Čejchan. Jsem Pražák. A teď studuju papíry. Klik boček. Jura, ty to měsíc. A tohle bylo vážení, dámy a pánové. Honza Čejchan. Pěkný potlesk. Jedem. Já jsem Čejchan a jsem právo. A tu kouzit. Tohle, dámy a pánové, byl Jiří Čejchan. Tleskáme! Já nemám svoje studio. Ne, vystrčí, no? Tam je dovolí, no.